třetí díl? Už je to třetí díl, jo? Jo, ale asi budeme muset filmu, jinak mě máma zabije. Charlotte! To mě ne, já jsem tak bohatá, že jo, vůbec. Já jsem tak bohatá. No, ty jsi hrozně bohatá, když je tvoje máma čarodějka. Jo, tam jsou nějaký pár. Ty krvá. Musíme je spalit. Musíme je spalit. Projdeme kolem. Nie. Projdeme kolem a prostě nás zbali. Kurva, kde je Charlotte? Charlotte! Ty vole, ale fakt. Ježiš, kde to? Počkej, ticho. Už se mi to zase vrátilo. Počkej, tam fakt někdo je. To je můj hlas. Počkej, hlavně půjdeme kolem a budeme úplně stichat. Hlavně půjdeme kolem a budeme úplně stichat. Třeba tam někdo slyšet. Krásný hlas máš. Mňam. Jdeme jiný. Ne, ona k ním podmínky. Jako, že se bude skrytá kamera. Ano, jo, mě to byl dej. Charlotte! Charlotte! Uj! Uj! Tady pidlim. Chvilku se jistě. Tady pidlim, jako tady fakt jako pidlim. Ale můžu přestat pod tím firákem, jak mě fakt vidím. Ale ne, já ti ukážu, kde bydlím. Tady bydlím. Počkej, to musíš vidět. Tak. Prostě tamhle. Ne, tady bydlím, tady na tomhle plácu, tak tady bydlím. Na tomhle co? Jo, to je prostě okudu. Tak zkus, jak je to pohodlné. Ano, zkusím. Že ona usnula, pane bože, co budu dělat? Já si budu spalit nějaký kloky. Pane bože, ona mě... Tady je zrcadlo, tady je... Sakra, tak promiňa, jde to sem? Ty vole, oni to rozsvítili pro nás. To rozsvítili pro nás, protože nás všichni milujou. No hlavně pro sebe. Počkejte, jdeme, protože musíme jít. Budeme tady chodit se. Jdeme, Pepe, jdeme. To nějaký bude ale těžký. Tak a tohle je konec našeho...